2 kilometry od sjezdu z dálnice D8, hned u nově vybudovaného obchvatu Roudnice nad Labem. Na tomto skvělém místě bych vám chtěla představit objekt vhodný k podnikání. Je možné zde provozovat menší autoservis, pneuservis a nebo skladovací prostory. Pojďme se spolu na něj podívat. Líbil se vám tenhle objekt? Zavolejte mi a domluvíme se na prohlídce. Naschledanou!